Dnešní díl seriálu o psech budeme věnovat psím seniorům. A jak se o ně postarat, aby měli krásný a plnohodnotný život, to už nám prozradí Petr Hamršmík. Tak hodně záleží na plemeni pejska, kterého máme, protože malá plemena, ty se dožívají většinou delšího věku, tam není problém třeba 15 a více let. U těch větších plemenců tam většinou bývá třeba kolem těch 10 let, opravdu tam je to velice individuální. A co se týče toho stáří, kde opravdu začíná, to zase u těch malých plemen, tak je to zhruba od toho 12. roku věku a u těch velkých plemen, tak je to třeba od toho 8. nebo 7. roku života. Jak je to s pohybem u tak starých pejsků? Tak tam zase záleží na tom, jak ten pejsek, v jaké kondici. Protože pokud pejsek je v dobré kondici, cítí se skvěle, nemá žádné vážnější problémy, tak vlastně se nemusíme nějak moc omezovat. To znamená, chodíme na procházky, dopřejeme mu dostatek pohybu, který je velice důležitý. Je důležitý nejen pro ten pohybový aparát, celkově fungování toho celého systému jeho, ale jde o to, že ten pejsek potom je šťastný, že může trávit čas s námi, je spokojený. Takže děláme činnosti, které má rád, to znamená aportujeme, jenom třeba dáváme pozor na to, aby se třeba nezranil. Ano, to důležité jsou třeba i pohybové aktivity, které nejsou tak zatěžující, ideální je i třeba plavání. Zároveň to samozřejmě musí být i trošku vykompenzováno dostatečným odpočinkem, takže pejsek potřebuje dostatek klidu a pohody a tento klid třeba mu můžeme i dopřát tím, že mu způsobíme trošku více jeho pelíšek, to znamená dáme třeba nějakou výstelku navíc, madraci navíc, aby třeba potom ty kloubní problémy, které může mít, tak aby ho třeba potom ty klouby nebolely a cítil se lépe. Co ostatní smysly, jako třeba zrak a sluch, je to stejné jako u lidí? Je to úplně stejné. Když začneme u toho zraku, tak tam jde o to, že pejsek opravdu taky může trpět třeba šedým nebo zeleným zákalem a je to opravdu normální. Potom samozřejmě všímáme si toho, že ten pejsek třeba už úplně nás třeba nerozeznává na větší vzdálenost, úplně nás nepoznává, a nebo třeba když je nějaké šero, tak třeba může začínat vrážet do nábytku a podobně. Takže to jsou taky ty projevy první, kdy třeba ten pejsek už může ztrácet zrak. Co se týče toho sluchu, tak to je zase otázka toho, že třeba úplně nereaguje. Samozřejmě může to být i to, že ten pejsek smskáka nechce, má svůj pohodu, nechce nás poslouchat, ale poznáme to zase tak, že třeba zašustíme oblíbeným pytlíčkem s pamlsky nebo třeba otevřeme konzervu, a když ani tady na to nereaguje ten pejsek, tak tomu opravdu může být způsobeno tím, že ztrácí sluch. Jak by měla vypadat péče o takového stárnoucího pejska? Tak péče se úplně neliší oproti normální klasické péči, akorát musíme být víc opatrní a samozřejmě všímáme si nějakých změn. To znamená, když třeba pejska vyčesáváme, tak si všímáme, jestli tam nejsou třeba nějaké bouličky nebo nějaké další bradavičky a podobně, takže toho si všímáme, nebo třeba mízde, vypadaná srst a podobně. Taky musíme dát pozor na to, že ta pokožka není úplně tak flexibilní. Takže nějakým způsobem opatrně, aby se pejska nezranili. A pravidelně asi k veterináři? Určitě veterinární péče je velice důležitá a samozřejmě, když uvidíme nějaký náznak něčeho, nějaké změny, tak bychom ho měli navštívit. To se třeba projevuje i třeba nějaký zápach slamy a podobně. To znamená, že pejsek, když má nějakou změnu, vidíme, že to není třeba, jak to vždycky bývalo, že tam je třeba nějaký větší zápach, tak bychom měli třeba navštívit lékaře, nebo to může být vlastně způsobeno nějakými dalšími veterinárními problémy. Jinak, když jsme u té dutiny ústní, tak zase bychom se měli dobře starat vlastně o jeho zuby, o zubní plák. Petře, naše psy milujeme, to je úplně jasné, ale tady je jasná otázka taky, kdy se s tím pejskem rozloučit, protože ta doba bohužel nastane. Tak toto je velice smutná okolnost, je to velice smutný okamžik a opravdu měli bychom se na to připravit. Je to součást života a každý majitel by se měl trošku odprostit od těch citových vazeb, které za tu dobu soužití tam opravdu jsou velké. Takže je potřeba si uvědomit, že ten pejsek, když potom nemá ten život kvalitní a opravdu necítí se dobře, trpí nějakými problémy, tak je opravdu lepší toho pejska nechat důstojně odejít. Tuto skutečnost bychom měli prokonzultovat samozřejmě i s lékařem, s veterinářem, který nám řekne, jestli ten pejsek ještě má nějakou šanci, aby se jeho stav a podobně, pokud opravdu i třeba veterinář nám řekne, že už žádná jakoby šance moc velká není, tak je opravdu lepší toho pejska nechat odejít, rozloučit se s ním, tam vlastně to je forma potom eutanázie a určitě zůstaví nám krásné vzpomínky a to si myslím, že je hlavní. Nicméně my tady máme tři různé pejsky a vypadá to, že jsou taky ve skvělé kondici. Kolik mají let? Tak jsou ve skvělé kondici, jsou krásně odstupňování, vlastně ten nejmladší je to americký Stafford, tak tomu je 10 let, potom tady máme krásnou borderku, to je 11 let a naší kveldě to je 12. Německý ovčák. Já děkuju moc. Ano, tady je vidět, že pokud se pejskům budete věnovat, tak se dožijí krásného a vysokého věku. No a příště vezmeme naše čtyřnohé mazlíčky k vodě.